Dámy a pánové, vítejte na tiskové konferenci pojednání komise k posouzení konkrétních případů nakládání s pacienty při převozech Pražskou záchrannou službou do nemocnic. Vítám ministra zdravotnictví pana Svatopluka Němečka, dobrý den. Dobrý den. A za komisi již kompletní složení naleznete v tiskové zprávě, stejně tak jako další informace, otázky a odpovědi. Je zde předseda komise, děkan první lékařské fakulty Univerzity Karlovy, pan Alexi Šedo. Dobrý den. Náměstek pro zdravotní péči z ministra zdravotnictví pan Josef Vymazal, dobrý den. Dobrý den. Výkonný sekretář Vědecké rady České lékařské komory pan Pavel Kubíček, dobrý den. A náměstek pro léčebně preventivní péči Středočeské záchranné služby pan Jiří Knor, dobrý den. Dobrý den. Prosím pana ministra o úvodní slovo. Dobrý den, vážené dámy a pánové. Na základě velmi závažných zpráv z médií, které hovořily až o dvouhodinových prodleních a jízdách pražské záchranky s pacienty po Praze a při kterých se média opírala o citace mluvčí, respektive některých představitelů zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy, jsem svolal komisi nezávislých odborníků, kteří mají k věci odborně i profesně říct, co říci, a položil jsem jim jasné otázky. Na tomto jednání měla komise možnost ptát se všech zúčastněných stran, tedy zástupců pražské záchranky, nemocnic i magistrátu. Zároveň jsem už minule přislíbil, že pokud tato komise ukáže na jasné konkrétní pochybení v přímo řízených organizacích ministerstva zdravotnictví, budu postupovat nekompromisně. Dovolte mi, abych vás seznámil s otázkami, které jsem komisi předložil, s tím, že je máte v tiskové zprávě. Otázka číslo 1. Popisuje zdravotnická záchranná služba hlavního města Prahy pravdivé okolnosti při předávání pacientů z přednemocniční neodkladné péče k poskytovatelům akutní lůžkové péče, nebo se jedná o zkreslenou interpretaci, která může zbytečně děsit pacienty? Jde o případy popsané médií ve dnech 25.6. a 30.6. tohoto roku. Za druhé, informovala Pražská zdravotnická záchranná služba o tom, že pacient nemocnice, že pacient je v tak přímém ohrožení života a využila zákonnou možnost umístění pacienta tak, jak jí to umožňuje zákon? Za třetí, odpovídá počet lékařů v rámci zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy optimálnímu počtu lékařů ve srovnání se záchrankami ostatních krajů? A za čtvrté, pochybila ve zkoumaných případech některá ze zúčastněných stran, ať jsou to nemocnice nebo zdravotnická záchranná služba, pokud ano, tak kdo a čím? Děkuji, pane ministře, a poprosím jako předsedu komise pana děkana, aby odprezentoval odpověď komise. Vážené dámy, vážení pánové, budu se držet striktně dikce odpovědí, tak jak byly vytvořeny komisí a jak na nich panovala v komisi jednoznačná shoda. Na první otázku pana ministra komise odpověděla. Komise zaujala jednoznačné stanovisko, že mediální prezentace daných případů neodpovídá skutečnému poskytování zdravotní péče. Způsob mediální prezentace mohl zbytečně znepokojovat pacienty a poškozovat obraz českého zdravotnictví. Spolupráce lékařů na straně záchranné služby a nemocnic byla v zájmu pacienta a dle názoru komise bez pochybení. Na druhou otázku ministra informovala Pražská záchranná služba o tom, že pacient je v přímém ohrožení života a využila tak zákonnou možnost umístění pacienta tak, jak jí umožňuje zákon. Odpovědí komise neinformovala a komise rovněž došla k závěru, že ani v jednom případě se nejednalo o přímé ohrožení života. Třetí otázkou ministra byla otázka, odpovídá počet lékařů v rámci záchranné služby hlavního města Prahy optimálnímu počtu lékařů ve srovnání s ostatními kraji. Odpověď komise. Odpověď na tuto otázku je v kompetenci magistrátu hlavního města Prahy. Zástupkyně magistrátu přítomná v komisi informovala, že v návaznosti na rozmístění stanovišť a dojezdového času odpovídá personální vybavení lékařů plošnému plánu pokrytí, který je schválen bezpečnostní radou magistrátu. Poslední otázka ministra. Pochybila ve zkoumaných případech některá ze zúčastněných stran, nemocnice, záchranná služba, kdo a čím? Odpověď komise. Chyby ani na jedné straně péče o pacienta nenastaly. Komise naopak vyjádřila respekt ke spolupráci obou složek náročných a nepředvídatelných situací akutní medicíny.
Já bych si dovolil jenom drobnou verbalizaci na závěr tohoto. Myslím, že ta poslední odpověď vlastně prokazuje velký respekt k složkám zdravotnického systému, k tomu, jak je naše zdravotnická služba poskytována a k tomu, že bez kooperace v této oblasti nelze fungovat a případné medializace věcí, které nejsou podloženy, může naopak velmi poškodit nejenom obraz našeho zdravotnictví, ale může poškodit nepřímo i samotné pacienty. Děkuji, pane předsedo a pane děkane. Zeptám se dalších členů komise, zda v tuto chvíli chtějí něčím doplnit informace, které jsme podali. V tom případě, ano, tady, prosím. Ne, to bylo vyčerpávající. Bylo to vyčerpávající ještě za Českou lékařskou komoru. Pane Kubíček, jestli něco dodá. Já jsem jenom zmínil na tom jednání komise, že samozřejmě zdravotnická záchranná služba je příspěvkovou organizací magistrátu nebo kraje, a proto by asi magistrát nebo kraj měl kontrolovat výstupy na veřejnost směrem k médiím. Tolik tady za... Ještě pan ministr k tomu ještě napřímá. Máme to po zasedání vysloveně improvizované, čili nejsme na vás domluveni, ale teď očekáváme vaše otázky. Já ještě mohu, tak tady nakonec, pokud je tomu tak. Já chci zaprvé poděkovat všem členům komise za, řekl bych, velmi věcný a profesní přístup k odpovědi na tyto otázky, které mediálně trošičku hýbou obrazem českého zdravotnictví v poslední době. Za druhé, já chci poděkovat zástupcům magistrátu hlavního města Prahy, kteří se komise zúčastnili, za také velmi věcný přístup. Chci tady informovat o tom, že s panem primátorem hlavního města Prahy jsme v úterý domluveni na osobním jednání k této věci a já pevně věřím, že tak, jako se magistrát velmi věcně a racionálně choval v rámci komise, tak se s panem primátorem domluvíme na tom, že pokud jsou nějaké problémy, oni samozřejmě vždycky budou, protože jde o zajištění akutní péče o obyvatele hlavního města Prahy a na té se podílejí lidé a tady vždycky budou nějaké osobní interakce a vždycky se dá něco zlepšit a já věřím, že se s panem primátorem na tom domluvíme. A za další bych chtěl ubezpečit občany a z toho vyjádření komise to celkem jednoznačně vyplývá, že obavy o to, jestli dostanou včas péči, jestli je nemocnice přijmou, nevyplývají z reality a že jsou součástí nějaké mediální kampaně, kterou tady nemíním komentovat. A chci ubezpečit všechny občany hlavního města Prahy, že české zdravotnictví, ať jde o přednemocniční péči, nebo ať jde o tu akutní nemocniční péči, je vždycky připraveno se o ně postarat, že nemusí mít strach o své blízké, když se jim něco stane, že ta péče nebude zajištěna. A na závěr mi ještě dovolte, aby to z toho vyplynulo, že si velmi vážím práce všech zdravotníků v rámci zdravotnických záchranných služeb, ať jsou to kraje mimo území hlavního města Prahy, ale ať jde i o záchranáře, jde o střední zdravotnické pracovníky i lékaře v Praze, že si velmi vážím práce, kterou odvádějí, protože si myslím, že je velmi profesionální a myslím si, že to, co se prostě mediálně v posledních dnech děje, že jejich práci zhazuje a poškozuje je a že je mi to líto. Já jsem připravený osobně na dispečinku zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy se zúčastnit, zjistit, jak to v reálu vypadá, zúčastnit se výjezdu. Jsem připraven ověřit si, jestli skutečně ta situace je v naprostém pořádku, o čem nepochybuji, ale chci v příštím nebo přes příštím týdnu se domluvit se zdravotnickou záchrannou službou hlavního města Prahy, že bych osobně se zúčastnil, řekněme, několika hodin jejich jako velmi tvrdé práce, totéž, co se týče dispečingu. Děkuji. Děkuji, pane ministře. Nyní prostor pro vaše dotazy. Prosím, první dotaz. Já bych se, pane ministře, chtěla zeptat na jednu věc. Vrátím se k jednomu konkrétnímu příkladu, který odvysílal dnes Český rozhlas ráno. Vy jste řekl, že tyto případy, co prošetřila komise, jsou založené na výpovědích záchranné služby. Tento případ je založený na výpovědi rodiny pacienta, který zažil velmi podobné věci, jako jsou popisovány v těch případech
minulý. Chtěla bych se proto zeptat, jestli tím závěrem té komise vnímáte toto za uzavřené, anebo prošetříte případně nějaké další, které třeba nejsou založeny na výrocích zákonech. Já vám děkuji za tento podnět. Zaprvé musím říct, že je škoda, že dneska, když ten případ byl medializován na radiožurnálu, zrovna to bylo v době, kdy zasedala toto komise, a že nikdo z zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy s tímto případem nepřišel do této komise, neinformoval o něm, takže komise neměla možnost prošetřit, jak to vypadá objektivně. My dneska už víme, že ty případy, které byly medializovány dříve, že mediální podání a realita vypadá úplně jiná. Takže já se nechci vyjadřovat tady k tomuto případu, který není založen na úplně řekněme, popisu všech stran. Neměl jsem možnost se z detaily toho zabývat a možná je opravdu škoda, že jsme se tím neměli možnost v komisi zabývat. Pokud vím, ten případ je z ledna, to je v době, kdy byl ministrem pan doktor Holca. A pokud tedy si časově přesně vzpomínám, tak těsně po mém nástupu jsem řešil situaci z hlediska přijímání pacientů. Nemocnice dostali poměrně jasné a tvrdé instrukce, že mají přijímat pacienty v každém případě. Já jsem velmi rád, že z úst zástupců středočeské záchranné služby je potvrzeno, že došlo k poměrně výrazné změně přístupu pražských nemocnic, a jinak se k tomu prostě neumím vyjádřit, jenom lituji toho, že ten případ byl opět v prvém případě řešen v médiích a že nebyl řešen na té odborné platformě, která by posoudila, jestli je to pravda, anebo jestli je to, řekněme, mediální záležitost, která souvisí s něčím úplně jiným, než je zdravotnictví. Určitě. V případě, že by se objevilo víc takových případů třeba z minula, které vlastně jsou založeny na výrocích těch rodin, případně těch poškozených pacientů, jste připraveni k tomu zaujmout nějaké stanovisko nebo nějaké kroky, aby se toto neopakovalo? V každém případě já si myslím, že my už jsme kroky podnikli. Nemocnice dnes v rámci Prahy prostě mají dneska jasný příkaz přijmout ty pacienty. Potvrdila to i komise, že v případě, že je použita ta formulka, kterou obsahuje zákon, pacient je v ohrožení života, tak nemocnice nemá vůbec řešit a nemá zvažovat, a má se o pacienta postarat. Ta formulka v těchto případech, které jsme zde odborně posuzovala, nebyla použita a já nechci posuzovat, jestli byla nebo nebyla na místě, ale chci za sebe říct, pokud zjistíme, že kdokoliv pochybil, že jakýkoliv nezávislý arbitr určí, že někdo pochybil, tak určitě ve vztahu ke svým přímo řízeným organizacím vyvodíme zodpovědnost. Já pevně věřím, že i ostatní zřizovatelé zdravotních služeb na území hlavního města Prahy vyvodí úplně stejnou zodpovědnost, pokud se prokáže pochybení na té druhé straně barikády. Takže pokud se objeví další případy, je možné, že komise já doufám, že v rámci stupňování mediální kampaně nebudou pacienti dále zatahováni do této situace a že ta situace bude řešena věcně. Já bych hrozně nerad tím, jak se budou blížit některé termíny, aby se nám stupňovaly případy a shodou okolností v rámci mnoha náhod se začnou objevovat zápisy z dispečingu, nahrávky, které určitě unikly čirou náhodou. Já věřím, že tomu tak nebude. Já bych chtěl všechny vyzvat, kteří jsou zodpovědní za péči o pacienty, by nebrali pacienty za rukojmí. Všichni, kteří se tady staráme o zdravotní péči, kteří máme zodpovědnost, jsme tu kvůli těm pacientům. Pacienti neslouží jako mediální střelivo komukoliv k jiným cílům a já bych chtěl k tomu hrozně vyzvat, protože veřejnost je na to velmi citlivá. Já musím říct, že komunikuji se spoustou lidí, řekněme z příbuzných, kteří se bojí, co se bude dít, a my dneska víme, z výsledku objektivní komise, která nehraje pro žádnou stranu, že tady žádnému pacientovi nic nehrozilo. Já bych proto chtěl ještě jednou vyzvat, aby nikdo nezatahoval pacienty jako rukojmí do svých mediálních a soukromých cílů. Já bych tam drobně doplnil to, že je třeba si uvědomit, že medicína je jedna a medicína má celou řadu očistných mechanismů,
přes odborné společnosti, přes komoru. Takže tady nejde o to, že by medicína měla zájem cokoliv skrývat, a právě naopak, z důvodu vlastního poučení. Takže jedna věc je odborná diskuze a vyvození důsledků z konkrétních případů, ale úplně jiná situace je, když se případ objeví v tisku či v médiích obecně, kdy se velmi těžko dohledává, co z toho pravda je, to není platforma pro řešení těchto problémů. A domnívám se, že pro budoucnost samozřejmě nikdo v medicíně si nedovolí, aby jakýmkoliv způsobem snižoval možnost vyšetřování konkrétních případů, ale opravdu by měli zúčastnění mít tolik cti, aby zvážili, zda je lépe řešit případ, anebo využít případ. Už jenom to, když si vezmeme, kolik zásahů rychlé záchranky existuje, jsou to stovky tisíc ročně, a o kolika případech se tady bavíme, tak je vidět, že to je vlastně jakoby marginální problém. Žádný pacient není marginální, každý je důležitý, ale je potřeba problém řešit na odborné úrovni. A na místech středočeské záchranky ještě doplňují. Já mám co bych podstatného dodat, všechno bylo řečeno. Zopakuji 100 000 jezdů do roka, to je první pacientů, které šetří středočeská záchranná služba, ale to přibližně stejně i na pražské záchranné službě. A stížnosti pacientů nebo jejich příbuzných vyplývají z toho, že představa o tom, co má poskytovat záchranná služba, se jaksi rozchází s tím, jaké jsou naše možnosti a jaké jsou naše skutečné povinnosti. Ty stížnosti samozřejmě řešíme i v rámci organizace, jak řekl paní Kan, i v rámci odborných společností, takže to není tak, že bychom se tomu nevěnovali. Tu zpětnou vazbu řešíme v podstatě neustále, takže vemte si, kdybychom tu péči poskytovali špatně, tak budeme tak špičkově nastavení cerebrovaskulární program nebo léčbu akutních infarktů, kterou nám zahlídí celý svět, nebo jaká je léčba třeba těch nejvýpětějších zásahů z terénu, a to jsou srdeční zástavy. Máme výsledky, které jsou srovnatelné s tím nejvýspělejším světem, takže asi ta záchranná služba nepracuje špatně, a já bych byl velice rád, kdyby se k tomu takto postavili i média a takto prezentovali naší práce, protože výstřel, jak vnímáte stížnost rodiny z ledna letošního roku, když se stalo to a to a to, máme zprostředkované informace. To se takhle skutečně řešit nedá, nezlobte se. Já bych jenom doplnil, samozřejmě, říkám, já jsem velmi rád, že do toho vstupuje pražský magistrát a sám pán pražský primátor, vždycky je možnost co zlepšovat. Prostě je to systém, na kterém se podílí stovky a tisíce lidí, jak na straně nemocnic nebo na straně záchranné služby, do kterého vstupují statisíce pacientů, a samozřejmě, že narazíte na problémy, na nedorozumění, na komunikační problémy, na to, že pacient má jinou představu, ale myslím si, že toto všechno je řešitelné reálným věcným jednáním, nikoli tím, že si budeme vystřelovat do světa, jaký je zde zásadní problém a že jsou prostě ohroženi pacienti. A já všem zúčastněným za tento přístup děkuji. Věřím, že se na tomto způsobu řešení domluvíme i s pražským magistrátem. Děkuji i nezávislé komisi za to, že jasně pojmenovala ty věci, které se tady v minulosti udály. Prosím, další dotaz měla ČTK, paní ministrice. Jo, já jsem jenom chtěla odpustit, vlastně tak zatím žádný viník, takže ani žádný trest nemusí být. Toto myslím takým zvětšeným důstojníkem pro záchranáře zůstává váš pan náměstek, nebo mají volat přímo vám. A potom budete jednat s panem primátorem. Bude třeba o metropolitní plán zdravotnictví, o budování těch konkrétních příjmů, o navyšování lůžek pro tyto pacienty. Děkuji, to jsou to, co jste říkala, to jsou všechno opravdu věcná témata, které třeba reálně probrat, které třeba zanalyzovat na základě dat a na základě výstupů. A já věřím, že s pražským magistrátem prostě najdeme společnou platformu, protože naším společným cílem je pomáhat pacientům a zajistit občanům hlavního města Prahy péči, která bude nespochybnitelná, a péči, řekněme, kde nikdo nebude mít obavy. Co se týká zodpovědnosti za konkrétní věci, tak ano, pan profesor Vymazal je klíčovým člověkem, který zodpovídá za ministerstvo zdravotnictví, za tu komunikaci, a pokud já vím, tak nikdy tu komunikaci neodmítl, vždy ten telefon zvedl, když ta situace byla k řešení, a nikdy k žádnému problému v té komunikaci nedošlo. Samozřejmě, a to teď není na mě, abych radil
hlavnímu městu Praha, jak má postupovat z hlediska stran svého zdravotnictví. Vím, že tady kdysi byla diskuze o tom, že se zřídí metropolitní nemocnice. Vím, že na rozdíl od mnoha jiných krajů tady neexistuje úplně koncepce lůžkové i další péče, co se týče hlavního města. Trošku se tím možná řeší na to, že jsou tady špičková, super specializovaná centra umístěná v hlavním městě, která ale slouží celé republice, která nemůžou řešit jenom pražskou situaci, ale já věřím, že to jsou věcná témata, která s panem primátorem projednáme, na kterých se domluvíme a kde budeme spolupracovat a kde to nebudeme řešit nějakou mediální kampaní. Bych možná poprosila ještě, jak řekl pan minister styčného důstojníka, pana náměstka Vymazala. Paní Válková. Protože o té komunikaci víc daleka nejvíc. Jenom velmi stručně, vlastně ta komunikace mezi Pražskou záchrannou službou a ministerstvem zdravotnictví v mé osobě nebyla z naší strany nikdy přerušena. Byla spíše, tam došlo k takovému jako jednostrannému vypovězení té komunikace ze strany záchranné služby, protože já jsem žádný telefon opravdu řadu týdnů nedostal. Mám telefon pořád stejný, ten platí dál a ještě mě napadlo, že by asi nebyl špatný nápad, že by předal ten telefon i tady zástupci záchranné služby Středočeského kraje, kdyby nastal i problém na její straně, abyste se kdykoliv na nás obrátili, abychom situaci konkrétně řešili. Pane profesore, já jsem se předašil zástupní 14. záchranné služby. My jsme připraveni. Samozřejmě ty problémy nastávají, když jsme operativně v rámci naší organizace, takže budeme řešit všechny problémy. Děkujeme. Další dotaz, paní Válková. Dobrý den, pane Válková, dnesu já bych se chtěla zeptat, možná navážu na kolegu z ČTK. Je tedy v Praze lůžková kapacita v pořádku, alespoň za ministerstvo, za fakultní nemocnice? To je první otázka. Druhá na pana profesora Šeda. Znamenají ty závěry, že tedy v Praze nedochází k prodlevám při předávání pacientů? A poslední otázka nebo poznámka. Nedošlo tedy k ohrožení života, ale to lze říct i zpětně. Ve chvíli, kdy ta záchranka toho člověka veze, přece v tu chvíli možná ve všech případech není jasné, že na tom člověku jde bezprostředně o život. Vlastně takovým jedním ze závěrů nebo neformálním závěrem té komise bylo také to, že se v nejbližší době sejdou zástupci tzv. IKTových center z hlavního města Prahy se zástupci záchranné služby a ministerstva zdravotnictví a budeme koordinovat nejenom tu spolupráci na úrovni IKTových center, ale já bych řekl, že budeme i řešit možné navýšení těchto IKTových center, zvláště v určitých částech Prahy, kde dnes chybí. Já možná tu otázku, jestli v tom okamžiku, kdy ta záchranka veze, jestli lze určit nebo nelze určit. Na to jsou nějaké standardní postupy. Medicina je dnes poměrně jasně standardizovaná. Posádky zdravotnické záchranné služby přesně vědí, co mají dělat, jak mají komunikovat. A komise prostě jasně řekla, aspoň tak jak já to čtu, že všechny ty případy, které byly v rámci médií popisovány, že snad mohlo dojít k ohrožení života pacienta, že k žádnému takovému ohrožení nedošlo, protože ty případy prostě pod tento režim nespadaly, protože já dneska jenom chci upozornit, že zákon umožňuje zdravotnické záchranné službě v okamžiku, kdy ten zdravotnický personál, ať je to střední zdravotnický pracovník nebo doktor, stanoví, že je ohrožen život pacienta, tak vůbec se dispečink prostě nebaví s nemocnicí, jestli je či není schopná zajistit, ale zavolá, vezeme vám tam případ, který znamená ohrožení života, postarejte se. Tady v tomto případě bylo konstatováno, že do tohoto režimu žádný z těchto pacientů nespadá. Takže já chci ujistit, že když bude mít kdokoliv ohrožení zdraví, zásadní ohrožení života, tak ta nemocnice je prostě povinna se postarat, byť by měla z hlediska těch jednotek intenzivní péče ty stávající pacienty přeložit na standard, byť by je měla prostě zajistit jinak, ale je povinna se o ně postarat. A ničemu takovému nedošlo. Pane
bych ještě doplnil, protože tam byla znesena ještě jedna otázka, zda v Praze dochází či nedochází k prodlevám. My jsme jako komise diskutovali konkrétní příklady. V těchto případech žádnému zanedbání nedošlo. A nemůžeme samozřejmě hovořit obecně o všech případech, ale každopádně důležité je vzít potaz to, že medicína je neobyčejně pestrá, že každá situace je unikátní jak z hlediska pacienta, tak z hlediska okolností, které mohou být na ulici, které mohou být několik. Takže je třeba vzít potaz to, že úplně primárně samozřejmě, že RZ má svoje dojezdové časy, má kritéria, která musí splnit, ale která splňuje. Ale zároveň také primární to pomoci pacientovi. Za určitých okolností může být výhodnější pacienta převést dále, než ho vyložit na prvním místě, které je k dispozici. Takže ta otázka času je třeba, aby byla poměřována také s ohledem na benefit pacienta. Ještě nějaké dotazy? Já tam špatně bych zahrál. Děkuji, další dotaz, prosím. Co za načiná rádio Impuls, dobrý den. Pane ministře, já bych se ještě doptala na tu komunikaci s šéfem České záchranné služby, protože on mi naposledy včera uvrhoval, že ty zprávy pak náměstkovi Vymazalovi přestal posílat po té, co on na ně nereagoval, tak považuji za důležité, aby posílala, protože by to stejně prostřednictvím svých řízených nemocnic víte. Tak jestli přece jenom se nebudete snažit nějak tu komunikaci usměrnit, posunout a vyříkat si to, protože tady sice prezentujete věcné záměry, ale já možná řeknu za sebe a pak předám slovo panu profesoru Vymazalo. Samozřejmě nepovažuji za úplně standardní situaci, abychom problémy v komunikaci mezi nemocnicemi a záchrankou řešili z pohledu ministerstva. Nicméně vnímáme, že to bylo prezentováno jako problém. Myslíme si, že ministerstvo je tady pro pacienty a proto jsme byli připraveni, řekněme v horizontu měsíců nebo řekněme do jednoho roku, sáhnout k mimořádnému režimu, kdy jsme se domluvili s panem ředitelem Švarcem, pan náměstek Vymazal u toho byl, že když bude jakýkoliv zásadní problém, tak prostě se zvedne telefon a řekne se, pane náměstku, ve vašich přímo řízených nemocnicích je ten a ten problém, měli jsme tam před půl dnem to a to, prosím, řešte to. Takto to bylo domluveno, takto na to byla podána ruka a bylo to před jménem. Takže já předpokládám, že prostě domluva platí a že není důvod, pokud nevyčerpám všechny možnosti, tak znepokovat širokou veřejnost tím, že je zásadní problém, že je ohrožen pacient. Já pana profesora Vymazala považuji za velmi slušného a čestného člověka, který by určitě nezapřel jakoukoliv komunikaci, kterou by tady měl. A já tady za sebe chci říct, a možná už je čas, abychom si nalili čistého vína, že máme tady pražské nemocnice, máme tady dvě zdravotnické záchranné služby, záchrannou službu hlavního města Prahy a záchrannou službu Středočeského kraje, která dováží poměrně významný podíl pacientů do pražských nemocnic. Z hlediska Středočeské záchranné služby není zásadní problém, respektive když ty problémy jsou, tak se řeší s řediteli. Z hlediska pražské záchranky ty problémy jsou zcela zásadní, nelze je řešit, jsou řešeny přes média, nikoliv tak, jak jsme si řekli. No a jediný rozdíl mezi těmi dvěma organizacemi je, že jeden ředitel nekandiduje do Senátu a druhý ředitel kandiduje do Senátu. Tím bych to považoval ze své strany za uzavřené a říkám, jsem velmi rád, že se do toho vkládá pražský magistrát, protože prostě nemůžeme brát pacienty hlavního města Prahy jako řekněme, ty, kteří budou sloužit nějakému jinému cíli, než je poskytování zdravotní péče. A co se týče tedy té údajné nerealizované komunikace ze strany pana profesora Vymazala, k tomu mu dám slovo. Já si nejsem vědom, nebo naposledy jsem komunikoval, nebo kdykoliv pan ředitel Švarc telefonoval, že jsem mu buď i hned zvedl telefon, anebo jsem mu neprodleně telefonoval zpátky. Takhle ta komunikace fungovala několik týdnů po té naší dohodě a je pravda, že v té době byly ze strany záchranné služby, bylo několik stížností na naše přímo řízené organizace, my jsme vždy i hned prošetřili, hovořil jsem vždy s ředitelem dané nemocnice a tak, jak jsme to nazvali potom s panem ředitelem Švarcem, že to
ještě občas zaskřípalo, tak jsem potom doufal, že už situace je opravdu bezproblémová, protože zrovna onehdy jsem si říkal, že, je, že už řadu týdnů jsem žádný telefon pana doktora Švarce neměl. Tak ještě další dotaz, prosím. Asi jste zaznamenali, že v mezidobí byl ještě jeden případ medializován, a to intoxikovaný pacient, který byl navíc raněn. A já si chci zeptat pana ministře, jestli, protože tak, jak jsem mluvila ze záchranáře, tak občas tohle je problém, jakoby zraněný, agresivní, intoxikovaný pacient. Jestli to eventuálně zahrnete do své dohody nebo úvah s panem primátorem, protože to se poměrně často opakuje. A chci se zeptat, jestli proto existuje nějaký speciální režim, anebo jestli uvažujete o něčem, jako jsou speciální centra, kde by byly na takové pacienty připraveni, protože upřímně také nedává moc smyslu, aby záchranka vozila na záchytku pacienty a podobně. Děkuji. Já děkuji za tady tuto otázku a s tím jsme se asi, tak to řeknu, s tím jsme se asi všichni, kteří jsme někdy pracovali ve zdravotnictví, ať v lůžkových zdravotnických zařízeních, nebo v rámci záchranek prostě setkali. Je to velký problém a podle mě to není ani vina lůžkových zdravotnických zařízení, ani vina zdravotnické záchranné služby. Myslím si, že zdravotníci prostě nejsou o to, aby se vystavovali, to řeknu slušně, intoxikovaným agresivním pacientům, kteří je můžou ohrozit na zdraví nebo na životě. Ze své praxe vím, že jsme v tomto případě vždycky žádali asistenci represivních orgánů, policie a podobně, aby spacifikovali takto agresivní pacienty. A myslím si, že toto je skutečně věcný problém, který budeme i nadále řešit a kde to je nejenom o součinnosti v rámci rezortu zdravotnictví, protože prostě zdravotníci jsou to, aby zachraňovali životy a zdraví, ne aby se prali někdy s velmi silnými a agresivními pacienty, a od toho jsou represivní složky, aby tady v tomto pomohli, takže předpokládám, že tady bude nějaký přesah i mezirezortní ve směru ministerstva vnitra, respektive v Praze předpokládám i městské policii. Já upozorním, že hovoříte o případu, kterým se dnes komise také zabývala. Byla tam posádka té záchranné služby a měli jsme k dispozici i přesný popis té situace, takže poprosím pana předsedu komise a pana děkana, aby k tomu řekl, jak to komise vnímala. No, to není mnoho co dodat, protože to je spíš taková, řekl bych, pikantérie tedy, ale vlastně ten dotaz sám o sobě velmi dobře vystihl podstatu věci. Je to věc, kterou by vlastně neměla řešit zdravotní služba, neměla by řešit jiné složky, ale i přesto vlastně tento případ slouží jako dobrá ilustrace toho, že jak kolegové ze záchranné služby, tak kolegové z dané nemocnice nakonec velmi dobře spolupracovali, protože samozřejmě nejen z důvodu odborné, ale z důvodu sebezáchovného, kdy mu bylo třeba. Takže v tomto případě rozhodně patrně zdravotnictví udělalo více, než muselo. To by zase samozřejmě se muselo posunout dále, ale myslím, že to, jakým způsobem celý ten případ byl uchopen, je zase dobrou vizitkou spolupráce obou složek. Jestli k tomu, pan ministr, k tomu mohl něco dodat. Já se samozřejmě pohybuji jako lékař ve vizitkových skupinách záchranné služby. A s těmito situacemi jsem konfrontován. A jsou to, řekněme, ty nejhorší situace, s kterými jsem měl potkat. Je to horší, než řešit zdravotní problém, protože na to nejsme připraveni, jsme tady o to, abychom pomáhali lidem a ne o to, abychom se bránili agresi. A já myslím, že by tady možná také mělo zaznít to, že lidé, kteří jsou pod vlivem návykové látky, kteří jsou agresivní, že by zásahy u těchto pacientů neměly být hrazeny z prostředků veřejného zdravotního pojištění. A je i na vás, abyste na to připravili veřejnost, protože tak to prostě je. Žádný systém zdravotní péče není bezedný a jestliže plýtváme prostředky záchranné služby na takovéhle vozovkách pacienta, tak potom samozřejmě ta záchranka někde musí chybět, to si taky musíme uvědomit. Takže pak mohou třeba nastát komplikace, může se prodloužit dojezdová doba lidí, kteří to skutečně potřebují, a lidé se musí připravit na to, že musí také převzít odpovědnost za vlastní zdraví. Já bych si tomu dovolil možná ještě doplnit tedy to, že vzhledem k tomu, že se pohybujeme v tomto případě na okraji medicíny, že v tomto specifickém případě by možná média měla spíš připsat zdravotníkům kredit, než je láče, protože to, co postupují, to je, co by si mohlo z nás určitě nepřálo. Už nejsou další dotazy, tak vám ještě pan Valpár. Já bych ještě možná toho případu, mohl byste říct, prosím, zazvol na komisi, jak byl ten pacient intoxikovaný, protože mě policisté říkali, že šlo o psychiatrického pacienta, dlouhodobě tedy léčeného,
Takže lékař pak napadají různé otázky, jestli třeba si vzal více léků, nebo šlo o narkomana a tak dále. Takže jestli ještě k tomuhle teda. Jednalo se opravdu, já nemám přesně informaci, jestli byl poté, jestli byl intoxikován, ale jednalo se o pacienta s psychózou, který po 4 roky vysadil léčbu. Pokud už nepotřebujete další doplnění, děkuji vám za účast na dnešní tiskové konferenci a nashledanou. Já nechci říkat, kdo lže nebo nelže, já vycházím z výsledků nezávislé komise, která říká, že tak, jak byly ty případy prezentovány v médiích zástupci zdravotnické záchranné služby, tak to neodpovídá pravdě. Každý ať si udělá obrázek o tom, jestli to odpovídá tomu pospisu či nikoliv. Budete se snažit nějak spojit s panem Švarcem, který právě vykouští do médií, aby to poučili? Já si myslím, že to nemá smysl. Já velmi děkuji magistrátu, že se do toho vložil. Dneska v té komisi byl vlastně i zástupce pražského magistrátu, který ty informace měl. Já věřím, že je přenese panu primátorovi a já v úterý mám jednání s panem primátorem Hudečkem a věřím, že se tam domluvíme na nějakém racionálním řešení, které bude spočívat v tom, že jakékoliv komunikační problémy budeme řešit společně a nebudeme vtahovat pacienty do nějakých mediálních kampaní, které primárně se zdravotnictvím nemají nic společného. A některám toho pana primátora trochu rozpor, protože on předčerejšky pana Švarce a Trostovská obevně podpořil, má jeho důvěru. Já nechci hodnotit pana Švarce, dneska prostě vycházíme z toho, co řekla komise a já myslím, že i pan primátor Hudeček měl informace, které měl. Dnes předpokládám, že zástupce magistrátu mu přinesl ty výsledky komise a že se podle toho zařídí. Pro mě je jedno důležité, pojďme prostě to sklidnit, přestaňme zatahovat pacienty do mediálních kampaní těch či o něch a pojďme, pokud jsou nějaké reálné problémy, jakože určitě jsou, protože poskytování zdravotní péče celé Praze není jednoduché, pojďme je řešit a nevtahujme pacienty jako rukojmí do nějakých kampaní. Můžete jenom zopakovat, jestli jste do pacientů...